Vítám vás u další videa z Brawl Stars. Dneska tady máme pokračování, celkově docela jako navazování na předchozí video z Brawl Stars, ve kterém jsem byl těsně před 5000 poháry a řekl jsem si, že těch 5000 dám na příští video, že si tam otevřu ten megabox, že mi tam budou čekat samý skvělý věci a to všechno nás čeká v dnešním videu. Pokud se ti dnešní video bude líbit, byl bych hrozně moc rád, pokud by si dal like, můžeš mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáš. A jo, v popisku najdeš i tady ten merch, nebo tady nahoře na kartě, s tím, že mám pro tebe takový tajemství, jo. Ten merch už se doprodává, už ho moc není a upřímně nebude. Plánujeme něco novýho, protože tohle to už je tady mega dlouho, asi rok. Takže mrkni se na to, dokud je to ještě na skladu. A poslední věc ještě předtím, než se vrhneme do dnešního videa, máme tady sponzora, což se tady opravdu nevidí často, ale je to tak. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil jednu z nejambicioznějších her z roku 2019. Raid Shadow Legends. To bylo trapný. Raid Shadow Legends je mobilní RPG hra, kterou si může zdarma stáhnout z App Store nebo Play Store. Hra je graficky srovnatelná s počítačovými a konzolovými hrama a obsahuje všechno, co by správná RPG hra měla obsahovat. Skvělou storyline, 3D grafiku, boss fighty, PvP battle a stovky čempionů ke sbírání. Třeba můj oblíbený čempion je tadyhle Kyle. Zaostříš, prosím? Protože umí dělat čáry máry a já jsem na tyhle věci už odmala ujetej a prostě strašně se mi líbí jeho schopnosti, takže Kyle doporučuju. Raid Shadow Legends si před váma stáhlo už dalších 10 milionů lidí a na Play Store hra sklidila přes 200 000 kladných recenzí. Měl bych vám tu říct jednu věc, která se mi na hře líbí úplně nejvíc a za mě je to rozhodně grafika, protože to, jak tahle hra vypadá, je brutálně nadčasový a nechápu, že už v roce 2019 hraju něco takhle vypadajícího na telefon. I když je pravda, že můj bobánek už tu hru docela nezvládá. Když se budete do hry přihlašovat prvních 90 dní, co hru začnete hrát, tak budete každý den dostávat bonusy. A poslední věc, když se do hry připojíš přes můj odkaz, který najdeš v popisku, tak dostaneš 50 000 silverů a čempiona k tomu. A to všechno v rámci New Player programu. To je z téhle vsuvky všechno, já bych chtěl poděkovat ještě jednou Raid Shadow Legends za sponzorování dnešního videa a my se jdeme konečně vrhnout na těch 5000 pohárků. Jak můžete vidět, mám 4996 pohárků, což znamená, že mi chybí 4000 do krásného milníku 5000 pohárků a na tom krásném milníku mám možnost vyzvednout si jeden megabox, což jako nemůžu to nazývat nějakým mega velkým openingem, ale co si budem, megaboxy mám fakt hodně rád a neotvírám je úplně často, takže to beru jako takový speciálnější okamžik. Musím říct, že se stalo to, co jsem říkal v minulém videu, který máte mimochodem tady nahoře na kartě, a to, že Pem skutečně patří k mým nejoblíbenějším brawlerům v celé hře. A to je přesně ten důvod, proč už jedeme druhý video v řadě, ve kterém hraju za stejného brawlera, a to je teda Pem, protože hej, ta holka je fakt skvělá. Navíc mám docela lehký matchmaking a docela se mi i daří, takže proč s ní nehrát? Sice jí mám jenom na power jedničce, ale i tak zvládá bez jediného power cubu zničit čestku na 3 rány, takže je to úplně super. Tady už jsem měl jeden, to bylo taky bez problému. Wow, tady čeká bou na středu. Meteorit letí a pomůže mi se zničením čestek. Děkuju moc. Jsem nečekal, že mi to bude až tak moc hrát do karet. Pátý power cube je můj, šestý power cube je můj a jdu si pro sedmý, takže já jsem tady úplně vyzbíral střed, což je prostě naprostej luxus. Perou se tady dva bouvové, na který já kašlu, protože si jdu vyzvednout dal, nebo pomůžu? Tak jsem trošku přistřel, zahnal jsem ho, seberu se tady osmej a devátý power cube. A to všechno jenom z čestek. Dámy a pánové, já jsem otevřel v téhle hře 9 čestek. Třeba tady teďka běhá Poco a nemá ani jeden power cube, protože jsem to prostě celý mapě vyžral. To stejný tady Mortisovi, tomu jsem to taky vyžral. Wow, teď se chvilku připletl ke mně a tak si meteorit řekl, že mě potrestá a hned druhý taky, no. Běhá tady šestková bibina, sedmičková bibina a je to showdown. Tak jo, no, tak jo, já si do prostředka postavím healovací turetu a prostě tady počkám, než bibina přijde, protože jako já mám času dost, jo. Ona se tady takhle bude obíhat, třeba jako doufá, že najde nějakou další čestku, nebo jako já nevím, jak se to představuje. Já ji tady můžu takhle pomalu, ale jistě hitovat. Mně to totiž jedno. Jo, pro ní je to konec tohle. Čau. Pic. A těch 10 pohárků mi právě teďka přineslo ty zbývající pohárky k 10 000. To jsem tady přečetl od týpka, to by bylo hezký, kdybych měl 10 000. K 5000 pohárkům a jdu si vyzvednout, ne, prvně si seberu tady ty tři malinký, protože jsou méně oblíbený u mě. 8 gemů, to je třeba nejlepší věc, co snad můžete dostat z malýho boxu, to je úplně super. 3 event tikety, 15%. Hej, to není video, kdyby se mi to nevybíjelo, to je prostě už mým skoro se mnou. Když se řekne prostě Ogi, tak si všichni vybaví vybitý telefon. A takhle už se mi smály i děcka na Geek Campu, takže... Díky. Jdeme si teda sebrat ten megabox, ve kterém určitě bude jenom 5
zbývajících itemů, přesně jak jsem říkal. Ale 300 coinů je super. 11x Nita, 20x Tick, 39x Brok, 40x Bull, 41x Piper a 5 event ticketů, takže absolutně nic zajímavého a ani nemůžu nic upgradeovat. Já mám prostě strašně moc brawlerů tady takhle na krajičku, hlavně tady ty. Tady prostě zbývá strašně málo powerpointů, aby se něco stalo. A já fakt chci upgradeovat, mě to baví. Koupím, ať se něco děje, já prostě chci upgradeovat, ok? Jinchen na pětku, woohoo! Pem mě velice baví, ale zároveň nechci, abyste tady čuměli furt na jednu a tu samou věc, takže teď si chci zahrát s brawlerem, kterýho jste tady snad ještě buď neviděli, anebo viděli strašně málo. Já si teď si upřímně nejsem jistý. Bibina je jedna z mých nejoblíbenějších brawlerek. Úplně fakt žeru jí, hrozně rád s ní hraju. Mám jako zabít toho Tika tady rovnou, nebo jako, co on chce? Já ho teda nechám bejt a tady v klidu seberu svoje dvě čest. Ne, tak ale do toho, nechci tady být úplně. Byla ta nejhorší hra, jaká... Teď si představte, že jsem hrál třeba 100 her v průběhu několika týdnů, jo? Tohle byla ta nejhorší. Ta nejnudnější, ta nejvíc vyčerpávající, zbytečná, nudná... Nula pohárků a ještě... Bože, to mě třeba úplně vytočilo. Ale já se nedám, já mám Bibinu fakt rád. Táhni. Bublinu jsem odrazil, skvělý. Mě tady pomohla další Nita, jo, takhle, tak já tady mezi ním zase beru ten druhý power cube, protože věřím, že se bude hodit. 6 hráčů tady ještě, kde jste, borci? 2 Nity, tyjo, to už je třetí Nita, kterou vidím v téhle hře, ale... Jo, takhle, to bylo zbytečný, to jsem úplně nemusel. Tak, já ti to seberu, děkuju. Ty jsi taky docela low, takže ty si teďka nebudeš tolik odvážná, že jo? Budeš drhat. To se klidně vyhýluj, to jako seš mi jedno. Poko tady ještě běhá, myslím si, že Pem je stále naživu. Teď jako... Končíš, no. Končíš, holka. A mám pátý power cube a buď je tady teda ten Pem nebo Poko, co byl nahoře. Ani jedno, já jsem ve finálové dvojce s Mortisem. Někdo hraje Mortise, jakože seriózně, halo? Druhý místo je taky fajn, jo? Druhý místo je super. Mortis má skvělou super abilitku, to jako jo, a já jsem to svůj z těch použít, takže smůla. Dokáže Bibina jedno... Yes, hej, tak třeba Bibina má absolutně skvělý swing prostě. Pecka. Easy, dvě čestky jsou moje. Boom, a teď ho překvapím. Ne. Boom, a teď ho překvapím. Co? On mě tam stih zabít, on tam ještě stih... Svině hnusná! Já budu v tomhle videu s Bibinou první, vám říkám. Já na to půjdu hezky v klidu, hezky systematicky půjdu od strany ke středu a v klidu si seberu všechny ty čestky, ok? To máme první čestku. Hezky v klídku si dojdu i pro čestku druhou. Tak, přesně takhle. Teďka vidím čestku třetí, kterou nikdo nehlídá, takže si ji taktéž vezmu. A pomalu se blížím ke... Utíkám od středu, protože vidím Rika. A vidím taky Dynamika, který je ještě nebezpečnější než Riko. Ale tenhle je zrovna nějaký mimo, takže je to v pohodě. Tak, odstřelím ho, doufám, že mi pomůže. Puc, já mu to seberu a teď bych ho mohl zabít. Yes, a teď ho zabiju. A teď Riko zabije mě, protože se nemám za co schovat. Juhu! Byly tady dobrý killy, já jsem s touhle hrou v pohodě. Každopádně, to, co tahle Bibina udělala, já jsem mrtvej kvůli tomu, já to vím. Já to vím, že jsem kvůli tomu mrtvej. Ale ten střed mě tak lákal. Aha, počkej, já mám vybito. Já vím, jak moc šestek je na středu, tentokrát kašlu na nějaký ze strany na střed. Já jdu prostě rovnou střed, protože vím, že ten střed je prostě plný čestek. Nevím, jak tomu teda bude v téhle hře, ale většinou to bývá hrozně obsypaný a já ty čestky prostě chci. Obzvlášť, když můžu hitovat všechny tři na jednu, ježiš, to je takový luxus. Ale on neví, kde jsem. On neví, kde jsem, což je prostě největší luxus. Pic a paf. A seš mrtvej, kámo. Čtvrtý power cube, pátý power cube. Teď tady je Tara, která o mě neví. Doufám, že si nepročíhne tu cestu, neskusí. OK, zkusila to, ale nenašla mě a tady budu číhat. Na kohokoliv, kdo... No, tak teď jsem vylez. Každý, kdo sem přijde, prostě zemře. Stejně jako tady ten. Prčit, jsem to vytáhl moc brzo. Chcípni. Wow, yes.
Tak tahle superabilitka vyšla. 7. power cube pro moji bibinu, Jessie. Tyjo, tak to jsem mega dlouho třeba neviděl. Která má 3 power cube, taky prostě takhle smešnou. Boom, čau, nazdar. 8. power cube pro mě, bomba. Jo, to bibina je fakt špatná brawlerka na tuhle mapu, fakt hodně špatná. Já tady skončím ten kaktus. Ten kaktus byla jediná věc, která mě tady mohla zachránit. Super. Showdown, tada chcípla. To je z mojí power cube, málem jsem kvůli tomu chcípnul. Takže to odstřelím. A on utekl sám a já jsem to na to první místo přece jenom s bibinou dotáhnul. I přestože ty podmínky nebyly nejlepší pro ní, tak to zvládla. Dnešní video bylo trošku akčnější. Pokud se vám líbilo, byl bych hrozně moc rád, pokud byste ho ohodnotili lajkem. Pokud k dnešnímu videu máte nějaký připomínky, něco, co byste mi chtěli sdělit, komentáře se samozřejmě čtu, takže mi tam nějaký napište. Můžete mi přihlásit odběr, pokud jste mi ještě nepřihlásili, protože vím, že je tady spousta lidí, kteří mě ještě stále nesledují, neodebírají a dělají velikou chybu. To vám může potvrdit další 130 000 lidí, co mám na kanále. Ještě jednou vám děkuji za zhlédnutí, těším se na vás do dalšího videa. Stahujte si Shadow Legends. Aha, ahoj, čau.